Ve svém balonu jen tak létám si, za velkým dobrodružstvím já se vydám, kam jen chci. Nebojím se, stačí jen být stále nad vodou, jsem cestovatel Travis a tohle je má velká show. Racek! Víš co, budu ti říkat? Racko leta! Racko leto, tamhle to je! Severní pól! Co? Bez sněhu? Ahoj, Trekre, co je? Hele! Připadám si jako v zimní pohádce! To je Čikoleta a Travis. Jo, a on si myslí, že je na severním pólu? Už jedeme! Robopse, vydej se do džungle! Ahoj, Rydre, je nahoře! Vydržte, Travisy, jdeme pro vás! Ryder, jak jste se dostali až sem na zamrzlý severní pól? Chasey, vypust síť, do které Travise a Čikoletu zachytíme. Dostaneme vás dolů, Travisy! Pospěšte si, hele! Tohle dobrodružství je čím dál lepší, přímo úžasnější! Chasey, vypust síť! Ruff, síť! Hops a hejsa, kde je pavouk, co upletl tuhle síť? Musí být obrovský! A tak se slzou v oku loučím se severním pólem. Bohužel se též musím rozloučit se svou věrnou společnicí, Raskoletou. Ale mám novou kamarádku. Kam to bude, Křečkoleto? Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu.